Zdravím všechny fanoušky kanálu Krobot, všechny fanoušky hry The Hunter Call of the Wild, lovce, lovkyně, hráče a hráčkyně u další epizody ze série The Hunter Call of the Wild tady na kanále Krobot. Díky vám všem za podporu, díky za lajky, like, za komentáře, jsem rád, že sledujete, no a protože vy sledujete, tak já samozřejmě natáčím, máme povídání nové mapy New England Mountains a máme povídání nového žilového updateu a v rámci toho jsme získali jednu obrovskou novinku a sice možnost ulovit Losa Grade 1. A došlo ke kompletnímu resetu populace. No a my se dneska na tylo si tady na mapě medvěd Taiga podíváme. A musím říct, že uvidíme docela pěkné věci. Je tam na spadnutí jeden pětkový diamant a potkáme, a potom potkáme ještě jednoho e, agresivního. Takže to je to, co nás dneska čeká. Než se do toho ale pustíme, tak koukněte do popisku pod videem, kde najdete odkaz na Discordový server kanálu Krobot kde naleznete plno zajímavých podkladů, pomůcek ke hře The Hunter Call of the Wild, můžete se tam pochlobit svým úlovkem, případně určitě tam najdete nějakého kámoše do multiplayeru. No a v popisku pod videem je odkaz i na instagramový účet kanálu Krobot, tak zase budu rád, když mě v rámci tady této sociální sítě podpoříte. Takže to je jenom tak na začátek, no a my teda dneska, jak jsem říkal, projdeme mapu Medvěd Taiga, kde došlo k resetu, takhle všude došlo k resetu, populace těch losů, no ale my se tady na mapě Medvě podíváme, jak na tom ty losy momentálně jsou. A hnedka tady máme nádhernou samici Strakata. Musím říct, že ty Strakaty teda vypadají pěkně u těch losů. poslední nebo v předposledním nedávné epizodě jsem ulovil toho Strakatýho kabara pižmovýho, ten vypadal opravdu luxusně, no a tady ta samice losa si s ním teda moc nezadá, vypadá pěkně na nějakých 300 metrů, to by mělo jít úplně na pohodu, je tam, není tam, nevidím, jo, ale myslím si, že je úplně na pohodu, myslím si, že bychom to měli zvládnout, tady se pěkně vyklusává, musím říct, že vlastně jeden... Uh jeden, jedna z nejlepších možností, jak si můžeš na své mapě ulovit buď tak nějakého takového vzácného kusanca, ať je to nějaký strakáč, melanický nějaký albín, případně dobrá možnost, jak si ulovit svého diamanta u sebe na mapě, je právě podle mě ten reset té populace. Jakmile dojde k resetu té populace, tak je fakt dobrý projít si kompletně celou mapu, obejít si všechny zóny, dát si s tím tu práci a myslím si, že je dost velká pravděpodobnost. Já si myslím, že 99% najdete nějaký ty svý diamanty. Jo, tak to prostě, já jsem si schválně tady na medvědu Taiga dal tu práci, obešel jsem všechny zóny potřeb a nebo téměř všechny, co jsem našel. No a hele, musím říct, že jsem našel pěkný kus. Jeden z nich je právě tady ta strakatá samice. Jakmile se vydáš do toho mulťáku, tak je dost veliká pravděpodobnost, že ti tam někdo toho tvýho, toho tvýho rare tu tvoji rare trofej někdo vybere, takže myslím si, že pokud jsi třeba začínající hráč, tak jednoznačně doporučuji po resetu populace, dané populace si tu svoji mapu projít, dát si ty práci, projít si všechny zóny, vyhledat si je a je tam veliká pravděpodobnost, že narazíš minimálně na jednoho diamanta a pokud tam máš nějaký rare trofeje, strakaty, albíny, tak i to si tam sám odlovíš. Jakmile se pustíš do toho mulťáku, tak se klidně může stát, že ti to prostě někdo jiný vodloví. Takže to je jenom tak jako by na, na, úvod určitě si myslím, že ty resety populace se hodně hodí k tomu najít si na té své mapě tu vzácnou trofej. A tady máme teda další super kus, ten měl jako hodně, hodně vysoký hodnocení. U tohoto to vypadá na pěkný, no, mohl by to být diamant, samozřejmě ta horní hranice tam byla hodně přes 300, kulhá spadne, jo, úplně na pohodu ten by nám neměl dělat žádný velký problémy, takže přebijeme a hm, pochopitelně jdeme potvrzovat. Já jsem vlastně v té minulé epizodě nebo té nedávné ulovil toho kabara, navíc jsem tady ulovil i toho o, diamantivýho kabara, to znamená dva zajímavý e, v jednom díle, tak uvidíme, jestli se nám to povede i tady ulovit e, Diamantového a ještě strakatýho. Každopádně na konci dnešní epizody se mrkneme do mé trofejní budovy, protože tam budeme muset umístit další zajímavou strakatou trofej. Musím říct, že těch losů tady v rámci toho medvěd tajga je teda obrovský množství. Hmm, to, to jako nikdy jich tady tolik nebývalo. Teď jako, já jsem to jako neměl ty losy projít uh, po... Tom prázdninovém resetu té populace, takže nevím, jak se to změnilo nebo nezměnilo. Obecně samozřejmě platilo, že Taiga byla hodně těžká mapa a narazit tady na nějaký zvířata, byl docela problém. Jako jediný druh, kterýho tady fakt jako bylo mraky a celkem se tady potkával, tak byly vlastně uh, ti soby. Hmm, těch tady bylo hodně a potom vlastně i po tom minulým, i po tomto je tady teda obrovské množství těch kabarů, který jsem tady nikdy tak nepotkával, no a teďka momentálně i teda těch losů. Tento vypadá moc pěkně, tak pojďme se na to podívat. 257, 94, no 20 bodů do diamanta. A měl na tohle naběhlý teda, jo, to jako jednoznačně. Co máme tady? No, čtverkovej, 229, 283, tam je těch 277, takže jo, no, jako nějaká, nějaká šance tam je, ale jako malá. Každopádně tyhle poty vypadají vůbec špatně. No, tak to vede další, další kusanec do sbírky. Nedá se nic dělat prostě. Jo, musím říct, že v e, některých těch pasážích, co tady jdeš, kolem té vody, tak to je jedna zóna za druhou. To mě ani nestačilo naskakovat ty zóny, jak jsem si je tady objevoval. Jo, tady toto je mraky zón. Ne, že by všechny byly teda úplně na losy. Tak, jak seš daleko 200, no, tak to je na 300 metrů, pochopitelně nástřel, takže Canning Magnum, a upravený podle Krobota, no, 50, padá mu to pěkně, takže toto zase bude pěkný kusanec. Jako malinká šance tam je, že by to mohl být ten diamant, ale opravdu malá. Tak se podíváme, kolik to bude. 255, hmm, hmm, takže zase 20 bodů. Jakých 22 bodů? No a co máme tady? Jsme na tom jednom z nejlepších jezer, na Mervidu Taiga a... Hele ale ti to jsou pěkný teda. Pětkovej no, jenomže 235 až 288, takže ten má asi takovou pravděpodobnost jak ten minulej no. A tady ten, ten vedle něho je čtverkovej, 235, 288, takže oni jsou prakticky oba dva úplně stejní. Jo, Nej, největší, nejlepší byl asi ten minulej, co jsme ho střelili. Protože ten měl tu horní hranici přes 300, myslím si, že 308 nebo kolik. Díve se, jako nějaká šance tam je, jo. Už se kolikrát už jsem takhle viděl v takovémto rozmězí toho, to, ten, to zvíře, a pak tam ta horní hranice padla. Tady si nejsou teda úplně jisté, no? protože 277 je ta horní hranice, nebo ta spodní hranice pro diamanta. No ale pěkný double jo To zase jako nedal jsem jim vůbec žádnou šanci Tak pojď Jdeme Já si tu pušku nemůžu vynachválit, chválit vypadá pěkně Ona ta kombinace černé s červenou Jako není vůbec špatná ne, Teď jenom jestli to tady všechno najdu pořádně Jasný Druhá flinta je v pohodě Takže to jsem si vyzkoušel No, nikdo tady neleží, to je zvláštní trošku, to je opravdu zvláštní. Aha, kde oni jsou? Hlavně tady jako nevidím ani žádný krvavý stopy, jo? Že by hodili barvu. Tak počkej, počkej, počkej. Jo, tady to je, jo, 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 toto to je ono. Aha, dobře, takže jsem se trošku šmikl. Netrefil. No, hele, tak pojďme, no. Hledej stopu. Vidíme, jak budou daleko, teda. Trošku mě to překvapuje. Máš stopu? Jo, tady je, takže tady jdem správným směrem. Jo, a tady už to svítí. Jo, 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 takže tady jsou... Trofeje jedna. Hele, oni jsou za sebou kousek, tak to je super. No, hele, to se tak stává. Tak, co bude tady ten první? Čtverkový 268. No, tak nějakých 11 bodů do toho diamanta. Mm, tak to je celkem vysoké, takže čtverkový měl 268. A kolik bude mít ten pětkový? No, asi o moc víc ne. No tak ten má ještě míň, hele, 266, teda 260, pardon. Hmm. No a tady se mě teda podařilo narazit na jednoho člověče agresivního, dívej se, jak on do mě kope. Hajdalák, pojď, pojď, pojď kamaráde. Jakože pěkně si mě tady našel a přitom, hele, já jsem tady stál, já jsem vlastně byl trošku někde, já jsem dělal něco jiného, takže jsem se tady postavil. Že si něco vyřídím a ty kráso tady přiběhl ke mně, já mám pocit, že jsem ho nějak jako neatakoval, prostě šel kolem, asi měl blbou náladu. Dívej se, jak, dívej, dívej, jak toho, jak toho psa bojara, jak on ho odstrkuje čověče. Tak ty půjdeš kamaráde. Já jsem si tady teda nevšiml, že mám jenom jeden náboj v feflintě. Což byla chyba. Jasný, ale ráno to byla dobrá. Takže to byl agresivní los, hele. Sám od sebe si mě našel a... A takhle se mnou chtěl zatočit. Já docela dobře mě dál teda těma kopancama. No a my jsme v trofejní budově, pojďme, pojďme, umístit moji dnešní jako jednoznačně vzácnou trofej, protože strakaty jsou hodně vzácný, například u těch sobů, teda u těch losů, stejně tak u těch kabarů, on ten kabar je celkově teda vzácný, kabarů moc nevidíš, ulovených, pěkných. Tak, hele, tady je nějaký strakáč, dobrý, nic, vyběhneme nahoru a dáme dáme tu samici k tomu kabarovi. Musím ho tady najít. A někde kolem postavíme prostě tady tu novou samici. Kde to je? Tak je to tady na konci, jo, tady. No hele, tady tato vypadá Jo, tady jsou dva strakáči, super. Takže místo tady toho bizona prejrýního jednoznačně dáme tu samici. Uh, No, tak to vypadá pěkně strakata nádherná. Hele, moc pěkný, moc pěkný. Jo, musím říct, že já jsem spokojený. E, viděli jsme s nádhernou strakatou e, samici. Losa, kdyby to byl samec, bylo by to hezčí. Viděli jsme agresivního losa a na spadnutí tam byly i nějaký diamanty, ale myslím si, že nebylo ještě všem vysokým trofejím konec. Tak, díky vám všem za sledování, díky za lajky, like, za komentáře, mějte se fajn a budu se těšit tu další epizody ze série The Hunter Call of the Wild tady na kanále Krobot. Ještě jednou mějte se fajn a zatím čau bando.